se, co to je, co to duní ze všech stran. Zpívá starý hod, si rozbrojová všem stan. Sebe zavedení kruhu vám přeju příjemný večer, neformálně se bavme a jak jsem řekl, prostě berme to jako, že se setká široká rodina. A tomu věřím, že se vrací zbrojovka. Prosím pana Míčku, aby předal cenu. Já jenom doplním, že ta fotka, co tam byla, tak byla rok po titulu a vypadá vypadá takhle. A od partnera, pana Bohanky, krásné hodinky, pane Bohanko, děkujeme. Takže jsem měl obrovský štěstí, že jsem se dostal do zbrojovky v tom 70. roku a vlastně těch 10 let tady bylo hodně úžasných a vynikající parta se udělala okolo trenera jak Franty Havránka, tak pana Josefa Masopusta. No a takže já vždycky tomu říkám, že jsem měl obrovský štěstí, že jsem byl v správný čas na správném místě. No. Pane, děkujeme za předání. Dostal jsem se vlastně v rámci ligového manšaftu zbrojovky k těm nejvyšším vrcholům, to znamená k mistrovskému titulu v roce 1978 a vlastně na základě toho jsem byl i na olympiádě v Rusku, v Moskvě, kde jsme získali zlatou medaili, čili největší vůj vrchol té fotbalové kariéry. Karle, co bys popřál zbrojovce ke 105 letům výročí? No tak co můžu popřát, samozřejmě tak, aby byli hráči zdraví, aby trenér měl šťastnou ruku, vybíral ty nejlepší, co může vybrat, o tom jsem přesvědčený, a hlavně, aby byly úspěchy. Úspěchy znamenají body a ty body, abych měli co nejvíc a v tabulce byli samozřejmě co nejvíc a byl bych hrozně rád, kdyby já se ještě dožil toho, že aby byli úplně nejvíc. Vyspovídám ho z pozice syna. Pane, děkujeme za předání. Já to zavolám. Karel není člověk, Karel je Bůh. Otec byl oceněn za nejlepší útočníka, dostal nějaké hodinky a za to, že jsem to za něho přebral, tak za ty nervy, myslím si, že mu asi řeknu, že si je nechal. Tak já jsem rád, že jako fanoušek zbrojovky můžeme přivítat zbrojovku při tomhle krásném výročí tady u nás ve Zlatý lodi a doufáme, že ta historie bude stejně bohatá i do budoucna, jak byla. Přeju zbrojovce jen to nejlepší do dalších let. Že se vrací.